Tam byl hlavně ten příběh. Já povídám, paní, a kudy tudy do Bavorova? Protože jak do toho kopce tam, paní, a kudy tudy do Bavorova? Jo, do Bavorova, tak to se měli po té silnici nahoru. A říkám, no tak mi nevedou přepis, no tak to je správně, to je za náma. Tak tam také sekla ten kýbl dozadu, tak já to za ní převzal. Ano, pán čel, vepředu s pytlem a 10 lem, jo. Zemru, má to unese. Tak já ty se blbě zeptal, jako nemáš se ptát, kudy mám jít do Bavorova, máš říct, jdu tady správně, jdu tady správným směrem, jo, ne, že jdu do Bavorova, nebo někam, nebo do ale jdu tady správně, matko, jdu tady správně, jo. Ona povídá, jo, byste byli, jo, z dneska, na Omeček, tak geniální. a kam jdete? Já říkám, do Třepic. Ona povídá, můžu teď? Jdu tady správně. Já říkám, Děkuju. Tady. Tady honem. Nemám dvě brčka. Povídá, To je fotografka, no jo. povídá, pane, No jo, to byl jaký fotím si fotografku, počkej, teď se bude otáčet. Teď se bude otáčet.